Kába domů. Řekni dědovi, že tady máš babi, no. No, všechno mu to řekni hlavně, rychle ale. Mějte nízky. Řekni, babi je tady, ovšem Děda má volné minuty, nic. no. Ale mluv, Miky, mluv. Mluv? Jo. Hovoru, musíš povídat. No ještě povídej dědovi teda. Dobře, říká dědovi. Dobře. Čau. No říkej. Tady se tam děda vůbec. Jako věděla, jo. Mluvíš Pak se teda domluvíme, jak přijedeme. My totiž to zapomněla, že jsme s dědou domluvili. On povídá. Na oční jsme objednaný. Já teď nevím, jestli na pondělí nebo na čtvrtek, tak podle toho pak bych přijela teda, jo. No. Jo. Šikovnej. Čuno, tohle to dělalo. Papa. Ahoj, dědo, ahoj. Čau, dědo, čau. Řekni čau, pápa, a konec. Už tam není děda, viď? No, milá.